Takže hojda lidičky, já bych vás rád přivítal u mého dalšího streamečku. Dneska tady jsem s Markem a s Matesem, který za chviličku uslyšíte. A samozřejmě pro přítele algoritma, tak určitě nezapomeňte hodit nějaký to lajčisko, nějaký ten komentík, odběrisko jsem asi říkal, že jo, a zapnout si zvoneček, ať vám neutočou další videa, jelikož ani brž, a protože záznam z toho streamu bude na YouTube.
Ne, já už jsem tady. Pozdrav ty doči. O ne, už je to tady. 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 Tak jo, můžem začít. Hoří. Co? Jasný. Ahoj večeře. Dobrou chuť. Ne, já nemůžu dát continue. Proč nemůžu dát continue? Že máš dát new. Že je to nový, ty debile. Aha. Je to nový, předevčerem založený. Je to fresh. Aha. Mám to rád. Aha. Aha. Tak jo. Invade friends. Neboj. Ne. Kanibalů tam je dost. Do prdele. Hele, tam ti ji nevylížou, tam ti ji sežerou. Tak to jsme pěkně v Číči. Půjdeme do lochu, do německý basy. Kvůli hulení trochu. Šlapně na plyn. Cíti caka, jo. Ne, nemůžem tady dělat ten mým matasy. Tohle ne, no. Škoda. Hey, what the fuck, bro. Hele, tak trochu šlápnem na plyn. A slyším za náma houkačky kvílet a už jsou tady a už nás prohledávají a něco asi našli sačkem nad hlavou, mávaj, no, tak jsme pěkně v piči, půjdeme do duchu. Já mám notebook. Ne, to není notebook, aha, já sedím v letadle. Bacha, hadí v letadle. Co to si? Já to spacenu. Asi bych měl, že jo? Počkej, já po něm hodím shooter, vole. Ne, nic po mně neházej. Hej, bude si cítit jak na Rammsteiny, vole. Cigicaka. Hele, já jsem našel sekeru. Jo, počkej, my nemůžem cigicaka vlastně. Nemůžem. Něco s tím, že Twitch to nemá rád. Ne, nemá. No, nažeru jste... se. Kvic, ničem, většinou je to jedno. Nažeru se. Cigicaka. Hoši, kde jste? Vy už jste už jako šli, jo. Venku a dosáhle čekáme u stanu, kvůli tomu, jak jsme čekali na tebe, tak tady čeká stan, ať můžeme hodit den. Jo, takhle. Asi nehodíme den? Co mám dát, Zetko nebo Cčko? Zetko. Zetko. Dobře, tak já dám Zčko. To znamená, že zmažeš obojí, aby si to jak savenul, tak zároveň... Dám Zčko. No jasný. Hele, ten kufr je zamčený. Toho odemkni. Já nemám čím a... Máš sekeru? Držíš to v ruce. Aha. To je jako v Payday zbraně, taky je to klíč ke všemu. No jo. Hele, prej mám hlad a žížu. A do letadla už se vlastně nedostanu, kurva. Dostaneš, když něco šup lampu. Nedostanu, mě to nejde. Dostaneš, když něco šup lampu. Jo, už jsem v letadle. Mata si, rozděláš oheň? Už hoří. Hoř plamínku, polej, hele, to je záchod, nekouřit, jo? Don't smoke. Jestli si ho tam chceš nechat vykouřit, tak pro nás za nás si ho tam nech vykouřit. Ale nemusíš nám o tom vyprávět. Don't smoking. Svině! Nech mě. No to si. Hele, tady jsou nějaký hadry, to si vezmu. Kurva, do tě házet tak, ať netrefuješ mě. Těch hapek už mám kvůli tobě dost málo. Ty co za stolik, ne ty vole. Jo, počkat, tohle nechci. Já říkám, že malý kamínek ti ubere dost. Ne, říkám to, že můžu... Run. Že mě i to pošle do šelíš. Běžíme k vodě, jo. Došlo jemu, že tady měl jídlo? Kde? No, měl, už není. On se spálilo. Ne, no to si. Co je tamhle to vzadu? Tamhle to vzadu, to mu se říká souostrovy. Ne, tady, za kopcem, nějaký červený kontejner. Ježišmarja. A jak to jsou ostrovy, to si pojmenujem?
Vylízená prdel. To seš ale ty. Já jsem na pláži, nech mě. Jdu se podívat do kontejneru, doufám, že mě něco nezabije hned při prvním průzkumu. Kemo, tohle není průzkum. Tohle je procházka. Doslova, ano. To je jediný, co najdeš dobrý, tak jsou prášky. A základový desk. Jak mám plno. No to já taky. Hele v okno. Hele v okno, já ho rozbít. Nejde rozbít. Ty vole, tady jsou tři snackbary. Ano. Ano. Ano, ano, mrdej tu či nějaká ducha. Ano, děti, je to špatný. Ale já si jdu založit svůj vlastní kult, budu se jmenovat Pyžamo. Zajímavý kult, kde se přidám? Najdi si Pyžamo, lol. Piče, vole, nic to vidím, mod! Taky vidím úplné hovno. Tak, kazeta, krása, alkohol, krása. Chlast. Zapalovač. Ta slast. Chlast. Hoši, vidím úplný hovno. Vítej. Tam, či tam. Tam to vypadá bezpečně. Věříš tomu? Můžeš zkusit. Já to vyzkouším. Já už lezu dolů. Ale... Jo, to vypadá jako bezpečně. Ale jo. To může skurvený weed grinder, ty vole, na spodku. WTF? To můžeme považovat za bezpečně vyklizené. Okej. Okay. Jako co? Matas je trochu extrémista. Jsi nikdy nezažil, vole, padání šutru v jeskyni. Hele, byl to bombový zážitek. Matas žuchu. A krása. Vítej v sechtě pyžamu. Nevím k čemu, ale ty kosti si beru. K čemu, ty vole? Ale já ti to řeknu takhle. Jedna z mála věcí, co ti bude držet při životě, jsou kosti. Buď kosti nebo leguán kůže. Ale aha, to jsou pro mě. Matez, máš sexy prdel. Že jo, ale nemusel by se ti tam ještě jako houpat, jo? To je fakt nechutný. Ale tak víš potěšení. já ti to dělám vízu. No fuj, ty jsi usral, kámo, ty jsi usral, ne, hej. Ne, ale já ti to řeknu jednoduše, když za tebou jde člověk s puškou a řekne ti aspoň ho rozhoupě, aby se měl výzvu. Máte si, víš, to je problém. Jak se skrčím, proč to nejde? To bylo, ale někde to je blbě. Dobrý den, pánové. Ale já mám problém. Kaboom? Já nemám světlo. To jsme dva. Musíme si to rozsvítit méně křesťanskými způsoby. Matasi. Budíš světlo! Ty to je debil! Nechoď ke mně, vole, zapálíš mě! Já chcípnu na hlad. Dole byly ty vole, snacky. Snackbary. Já se nabumbám. Máte si pošli dáme přímo pod tu lineu. Cože? Dva čuráci jsou přímo pod tou. Já nemám hodziny. Asi jsem nechtěl líst dolů, ne? Jak jsem se sem dostal do... Jak jsem se sem dostal? Kam? Se na to neptej. Jak jsem se sem dostal, piči?
Ale spíš je horší to, jak já jsem se sem dostal, vole, bez toho, aniž by mě to sebralo hápka. Tak já příště nebudu použít command TP. A je to bezpečný líst dolů? Ale jo, běž. Tady je šíp. Au! Ty šípy mi tam ne. Hnuse. Hni se. Ty hnuse! No, tak já jsem mrtvej, no. Opravdu to bylo bezpečný. Ale já mám málo životu. Kde mám hračku? Máte možnost mě nějak jako zvednout? Jo, ne. Ležíme dva. Jsem rád, že nechci tam mít za tebou. A teď piču slyším, vole. Soráč, já čistil. A proč jste mi kurva řekli, vole, že je to bezpečný líst dolů, ty vole, hnedka takhle ze startu chcípnu. Já jsem ti říkal jakž takž. A? Kdo to do mě mlátí? Banda uchylů. Já nic nevidím. Já zase ležím. Jak zase? Já jsem v půlce lebky, necítím se vůbec v bezpečí. Já jsem běžel za tebou a zase jsem si lehnul. Co ty si chtěl hají? Bye bye. Proč že jsme potřebovali do té jeskyně? Pyžamu. To jsme sem šli opravdu jenom kvůli pyžamu. To jsme všichni chcípli? Jak všichni? Na report. Prosím tě, jestli... Prosím. Běhá tady kolem Satoshiho 3. Čistím. No tak já už budu taky vyčištěný, vole, za kouky. Pramení to vodou. Bumbát. Tak jo, kde mám ty klacky? Klacky, pět peříček. Pět peříček. Klacek. Dobré ráno, čuráci. Někde tu je ještě živá konkurence. Ty máš mý šípy? Jeden, jak se vyhazuje ven? Nevyhazuje. Aha. Musíš jeden na plechovej podnos a hodí. Pojď za mnou, jo? Musím tě nejdřív. Aha. Lezu za tebou nahoru, musíš mě plácat těma kulkama po ksichtě? Ano, musím. Dělá ti to dobře. No, to je dobrý, vy můžete už jít nahoru, vole. Je, bitvama nechodím ani nahoru. Co tam máš? Kamarádi. Jeskyní, ta je čistá. Horší je to směrem dolů. Teda na povrch. Hi kid. Plbejci zdraví z jeskyní. Nechceš to pyžamo si vzít? Ne, já si jdu pro všechny svoje věci. To je přeceňovaný. Jo, dobrý. Sekera,
šípy, dynamity. Je takhle. Oni tady jsou přátelé. Ano. Možná by bylo dobrý se hnout někam pro jídlo. Víš mi prdel. Víš, že Matos má mý jídlo až ty? Já nemám žádný. Matos taky ne. Já umřu hlady. Neumřeš, pocnem, vole. Děkuju, tady bylo před prdel. Já budu potřeba farmit peří. Tak já jdu teda zakrvácenej dolů, no. Ježišmarja, ty z toho neděláš, ty vole, budeš mít jenom infekci. Erko, Cčko, máš tady králíka na ohni. Takže se utáboříme v jeskyni? Ne. Hoř. Mata, si máš v sobě nějaký lizard skin? Lizard skin mám 3x. Dobrý. Budu měnit za něco. Hola, to dík. Stačí. Kosti ze mnou sami přijdou. Žiju, blbečku. 3, 2, 1 a nic, si... protože se rovná tu hru. Slyšíš to taky? Nevím, co přesně chceš, abych slyšel, že... No. A kosti bohužel už nedodám. Já už jsem si kosti sežral. A cože, cože s těma kostma? Ty kostěný armory, mám to udělat, nemám to udělat. Já si vykraftím tohle. Sežeru toto. Máte si vyřeštit na sebe creep armor? Creep armor, mám jeden kus. Já taky ještě. Izolačka. Hodiny! Máš hodinky? Čem se kraftí armor? Kosti. Jo, ale v čem se kraftí? V inventáři. V inventáři. Když odevřu inventář. A ty jsi kde se viděl hodinky? Ičkem. Já ty kosti můžu vzít jenom do ruky. A nebo je hodit na šaty. Prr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 r
Co já jsem to chtěl? No, chtěl jsi CACčko. Je chceš takhle, mě? Já jsem si doplnil... Co to je v těch bednách, kurva? TNT. Že jo? A já jsem dynamit. No, my jsme dohromady mrtví. Zase znovu. Ach jo. Hraješ se na mistra Jana Husa? Upaluj. Já? Ne. Sorry. Pičo, kde jste vzali kurva plamenomet? By se zdivil, to není plamenomet. O, to není plamenomet. Podobný funkce, jinéčí věci. Teďka ho řeši ty. To je hezký, že se zapál není pro věc. Au.
Proč je nemůžu kurva mlátit tou sekerou? Piči, já jsem neměl v ruce sekeru. Ty vole, já vidím tvoji proklíčovanou prdel, vole. Vyminu. Ne, měl jsem v ruce sekeru. Ale já tady mám taky nějaký šipy, tak bacha, no. Máte si. Vrátím ti všechny moderní, budu chtěl ode mě, abys mi vrátil všechny ty kraftěny. Tady u mě leží jeden šíp. Ok, já všechny šíp kraftěny. Kde šíp? Protože vlastně musíme upalovat. Kosti. Kosti. Máte si, proč mám pocit, že jsme z toho většinu mých šípů vlastně. Jenom pocit, no a tady máš dva. To je všechno, co mám, vole, v rámci těch kraftěnej. To sedí, já měl jenom jeden stav kraftěnej. Kosti, kosti, kostičky. Mám málo kostí. Kolik jich máš? 4. Ty vole, nežer mi moje kosti! Do piče, máte si další mutanti. Kuky. Počkej, neměli bysme jít jako... Dál? Indeed. Pojď sem! A nedostal. Přestanete běhat po chodbách. Říkám, přestanete běhat po chodbách. To je porušení školního řádu, ty zmrde. Tam hodil. Jo, to byl on. OK. Plno kostí a jdeme kraftit. Jedna mrtvola. Druhá mrtvola. Rozpadni si. Mohlo stačit na jednu část. To hodím já? Do píči! Ale kosti! Ty vole, se peši nechci nic říkat, ale já jsem se lekl, že hořím. Víte, on nechodí za sebou. Chybí mě jedna kost. Kolik je potřeba dílů na to, na celý... Na celý brnění Martin. 10. 10. Mám 6. Tak jo, mám s sebou 3 nové hračky. Muni. A my si stejně nikam dál nedostaneme. Prachy! Nam. Ty v nich vidíš prachy, já jsem jim štítnou hodinky. Byly digitální. Mare, ty si školit, jak jsou přebytí. Kurva, jak mám kombinovat ty věci, vole, když to nejde? Pravím. Ale mě to nejde doplnit, já tam mám lepku a cokoliv k tomu dám, tak to nechce nic dělat. Protože z lepky se dělá hovno. Protože k lepce se dává jenom stick, aby si měl kraftit klop.
máš klacek? No, mezi nohama má klacek, ale... Teďka být s tebou, by jsem se nezdržoval. Už jsme dávno prdeli. Tady mám pocit, že někde bude mutantou. Jo, a já nevidím, kudy jdu. Zmačkej Elko. Zapalováč. Au! Měl bys plavat, když nevíš co, tak plav. Hop. A hlavně si neprdni, mám v ruce zapalovač. Nerad bych, aby mi ohořel ksicht. Hajzle. A do prdele. Tak jo, tak. Já ležím. Ošípral jsem se statečně, ale podlehl jsem jim. Je černobílé, takže tak. Ty svině, ty máš ještě tendence se stávat, vole, chci ti. Necháš ho? Umber, ten už nežije. Vykraftěte někdo vojen. Oheň. Máš sticky nebo co máš? Mám. A jenom jsem zkoumal, jak přesně funguje ta želva. Želva. Ano, půjdu nič. Ale já potřebuju, vole, kosti. Bčko. A co se dává ke kostem? Látka. Látka, klacek, najed si na to osobený kolečko. Proč já mám? Tří kosti, dvě látky. Jo, to je na upgrade spíru, aha. Spíru kraftíš dvouma stykama. A můžeš tam maximálně jednu upgradeovanou. Já se jdu podívat, co to na nás čeká o kousek vejš, jo? Já jdu tak. Kdyby mi zase jedna kost, vole. Stačí mi to na armor? Ne. Tak jdeme. Bych si mohl pustit hudbu k tomu, co? Já hraju bez hudby. Ale já myslím ve hře, víš. Je takhle. Za jak dlouho, že z týhle z tý chladný prdele vylezeme, ty vole? Je tady vlhko a smrad. Jako u tebe doma? Ty jsi byl u mě doma? To poznáváš, ne? Já myslím, že tady budeš cítit jako doma. Kvůli tomu jsme něco taky vzali. Je Helesta? Jsou v něm fléry. Cože v něm je? Fléry. Fléry. Světlice.
Jo, to je ona. To je ten banger. Mně ta poslední, jo, dobrý. Děláme si save tady? Tomhle. Já si myslím, že musím. Tak jo. Vy plavete? Jo, akorát, že já jsem se stakl na místě. Protože někdo přede mnou je, ty vole! Kurva Satoshi! Já nebyl ale před tebou, já byl za tebou. Já bych řekl, že to bylo nemáme tu věc na to plavání. Já vím. Já jsem tam nic neviděl. Mrznu, dohaď. No to je důvod, proč nechci plavat. To nevadí. Venku je tma. To je milý. Ahoj. Vyšli jsme z tvojí návštěvy, ty parchante. Hnusnej smrde, jeden. Je, počkat, nester mě, já mám hlad, jestli mě budeš srát, já si s tebe... Ty vole, kdo mě dává? Utíká. My potřebujeme oheň. Neutíká, on utíká. Já si myslím, že daleko nedojde. Oh. Já potřebuju oheň. Někam mi zmizel můj oštěp. Já ho nevidím. Máte si seženem oheň? Já nemám styky, vole! Já se ptám, jestli tady nebo ne. Je to úplně uprdele, jako tady by jsem byl rád, kdyby se sehnal oheň, protože tady někde teďka skapal ocas. Takže to pro mě znamená styk, kosti navíc. Šup. Jsem přiložil do ohníku. Vy jste smutný. No. Když vrátě tě hodíš těho do ohně, tak uhou spíš udusíš. No. Neměli náhodou ty čuráty, co na sebe tahli tehdy dynamit tu vlastnost, že když se hodil do ohně, tak bouchali? Nevím. Nevím, v tu dobu se to nesebral, oni předtím tady byli, ale teď už jim to no, oni je odstranili kvůli tomu, že řekně takhle, damage strukturám, který oni mohli napáchat jenom protože prostě byl šílen. No, tady jde o to, že byl damage jak do budov, tak do tebe, akorát, že teďka už je to, že máš fire kanibaly. Ty jsou problém pro tebe a pak tady máš toho, vole. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje kokot. Jo, máte si mám pro tebe vlastně ještě něco. Potřebuji jednu kost. Tu nemám, mám tohle pro tebe, ale. No, se to ještě, máš jednu kost? Mám. Daj. Jak se vyhazujou věci z inventáře? Nevyhazujou. Nevyhazujou, u těch shooterů máš metal pink tray a do píčí. Ale možná ani nepotřebuji kost. Ok, tak tohle byla prdel. Ty vole. Mám jenom dvě látky, kurva. Já doufám, že přestane kurva rychle pršet. To je na hovno. Na mrku. Já ti počkej, já ti kouknu, jestli mám nějaký ty moderní. Mám jeden, hned si ho vrátím. Mě si bral i nějaký Satoshi. Rozpadni se. Do it.
buď jak život 11 sekund. Rozpadni se nám před očí. Dokonalý. Jaký je to pocit, kdyby si vlastně zabil domorodce, vole, s tím, když je máš na sobě ve finále děh oblečený? Pocit uspokojení. Co tam máš? Ty zmrdě jeden ušatý. Králíka? Indy. Kam zmizel? Ale pokračujeme, já vím, kde jsme. Já taky, mate si. Já nemůžu běžet. Já jsem zase našel ušáka, ale zase mi zdrhl. Vidět, to prdele, vy svině, vole. Víc mě nejste vidět. A, ušák. Jsi si jistý, že mě můžeš pobodat? Marku. Jistý ne. Ale baví mě to. Můžu taky něco dávat, ty vole. Spíš mě to kurví armor. Vím. A ono jako, nevím, na to, aby si měl jeden armor, tak potřebuješ jednoho mrtvýho. Jsem začínal. No to si popravdě, já jsem tě ani nechtěl praštit, to mě na tom sere. Stan a druhý stan, prázdný stany. Tomu neříká stan. Jo, ty myslíš ty dole, jo. Jo, jinak Satoshi, budeš nás mít rád, víš, jaká je tohle obtížnost. Nejtěžší. Hardcore survival. Jo. Mně to bylo naprosto jasný. Ale on si to dá přežít. Takže já zase... už ani jako nevím rozdíl mezi jakoukoliv finanční obtížností a Toadlands. Hráli jsme to jenom na Toadla. Jako... Já jsem to hrál na normál, ale jako upřímně to normálně je takový měchechy. Armor! Mia amore! Tišer mi armore! Mata si můžu požádat o jednu věc, co uděláme, jakmile se dostaneme na naše místečko. Žádám o to, aby jakmile tam postavíš první zeď, tak tam hned hodíš jednu budku na ptáky. Babo, jedna zasraná, hnusná. Moje. Ježišmarja, já jsem musím mohl asi družku ty vole. Se mě to ne. Ty vole, proč mám v ruce tu zvířecí hlavu, vole? Tak zmáčím. Za mnou problémy. Chtěl si říct za náma. Takže je takový krásný klidný les. Mata si připrav se na obranu, prosím tě. Yeah. Tak poběž. No rozeběhni se proti mně, ty sráčí. Máte si seš ready na defense? Já nemůžu běžet. Jak ty přijít? No, oni mě tady... WTF? Proč tu slyším hudbu?
prošel přímo skrz hlavu. WTF, kdo tady položil toho Walkmana? Šahy na něj šáhnu, já na tebe. Já na něj nešahám, prosím tě. Ale jsi debil. Au, já jsem skapal na vodu. Ta voda asi nebyla úplně zdravá. No, takže dostáváš damage z toho, že piješ nepřevařenou vodu. Ale je to nepřevařený, je to, nevím, dešťový, de facto. Ne, hovno, vyvěrá to odsaď, ale jako mi. Ale existuje tady jako pár míst, kde můžeš dostat chlasté vodu, jen tak jako. Jo, ty místa jsou tak kurecky zas. Jde to poznat dostat otoka. Cože? Ty tady i ku podivu poznal otoka. Nesu ti další zbroj, máte si zpátky. Mám málo toho, vole. Mám málo textilu. Klotu mám teďkon relativně slušně, kolik že potřebuješ. Měrně dost. Chybí mi 4 armory. Co já jsem chtěl. Tak dík. Jo, díky. Co? Peříčka sbírám. Jo, ale jebnul si mě tou sekerou, vole. Dostal jsi mi tam vešel. Bože. Protože jsem chtěl lovit ptáka. Jo, já tady mám vlastně docela dost maso, co bychom mohli udělat. Oh, další kužička pro mě. Máte si, uděláme drying rack? Jo. Hoď jenom plány na ty věci. Máte si, můžeš hodit plán na drying rack a na oheň permanentní? Zatím je to provizorní. Kdo to zrušil? Nevím, jaký debil. To jsem asi udělal omylem já jsem myslel, že tam přidám materiál. A sebral mi z toho rope. No, takže zase musím nahoru být líst, ty vole. Ale proč to neřekneš, vole, ale prostě zdrhneš od toho. Já se snažím pokácet stromeček tou tupou sekerou. Ona není tupá, ona tu kácí stejně jako ty ostatní. Bacha samozřejmě, že jo, na směr kam padá ten strom, že jo? Pamatuju si to dobře. Ah, finally. Přemýšlím, vole. Já nechci, aby tam bylo až moc velká zóna. Ale víte co, uděláme to jednoduše. Jinak ty jsi chtěl nějaký to jídlo. Tady se ti dělá. Jak tam můžu dát to maso? Cčkem, musíš se na to dojet.
Ne, jak můžu jako dát maso na oheň. Já taky mám C-čky. Kousky. C-čko? R-kem projíždíš a měníš, co tam chceš hodit. Ano. Tak jsou tam další 4 masa navíc. Dvě jsem s dovolením spapal. Nebude pak lepší, jestli jde vyrobit třeba sušený maso? Máte padá si strom? Ty nebo já. Mně utekl armor. Jo, ještěrky jsou syně. Kurva. A co třeba taková kytara? Můžu si tady vyrobit kytaru? No, škoda. Padá strom, co? Bacha, Mates, bacha! Já jsem mrtvej, jej. Na co? Hele, viděl jsi někdy, že můžou líst na strom? Kanibalové, jo. Jen pit tam? Jo. Tak já jsem dostal hašišnaci ze stromu. Jo, a jau. Já jsem vlez na oheň, aha, super. To je debil. Máš vedle sebe vodu, tak se uhas, vole. Já jsem umřel, víš? Prosím tě, já už jsem furt celé čuje. Na mě tam totiž naběhly ty šulíni. Já dostal až šašinace od nich. Se mě zeptali, if I ever played Assassin's Creed. Vidíš to, na mě vyběhly od nikud. Když jsem zrovna táhnul kládu předposlední na ten slaňovací ten blbinec. A to okolo mě proběh Mates. Takže je přitáhnul Mates. Vidíš. Zhruba, jestli jsem počítal dobře. Tak mu dejíme pomoc ho zvednout. Jako já jsem takový hrozně paranoidní z toho, že jsem chcípl na to, že dostal mě jumpnu ze stromu jen tak. Dobře, v pohodě. No to je ještě v pohodě, oni ty zmrdi umějí proskakovat těma stromama. To vím. Ne jako skrz texturu, ale že vylezou na něj a skočí na další a nevíš pak, kde jsou. Víš, že jsou nad tebou, kde už ne. Stihnete mám otázku, to. Když je se střelíš, tak jsou mrtví. Kolik máš tý lepky? Skoro celou. Maybe. Ty vole, na druhou stránku chápu, že jsme kult pyžama, ty vole. Viděl jsi to taky? Proč tady...
On zničil ten oheň. Já ho nezničil. Chybí tady. Domorodci to zase tak fablivě vynemají, takže nevím. Ne? Dodělalo se to? Ne. Domorodci dostal ty ohniště ani nepoškozují. No ne, aspoň den, já tady můžu něco nalutit, že jo. To, co jsem předtím neprolutil. Aha. Kurva. Máš rašovat k nám. Houby se nejedí. Jedí. Jsi plná houby? Jo. Jsi vůl. Oni se jedí, se jedí, akorát, že musíš vidět, jaký jsou jedlí a jak ne. Myslím, že to můžeš zjistit v tom synopisku. Je. Yep. O to víc šípů přinesu. Máte si, co vlastně tady dělají ty furboty? Ty rabbit furbots? Větší to lumějí ti kroky. Vítečně. A jenom zvažoval, jestli to byla sračka pro mě, nebo ne. Já jsem od vás asi hodně daleko, co? Ne, středně. No, mapy nebo čtvrtka. Záleží, kde ti to spawne. No, v letadle. To nebylo dost tak daleko. Není. Čtvrtka mapy. Na to, že nemůžu běžet. Nechali jste mi tam ten můj inventář, že ano? No, si brat nemůžem. Aha. A nezmizím. Tady... No. Maybe. Doslova ta otravná lepka tam bude furt. Proto ti poradím jednu věc, nesnaž se skákat do singing hole. Do čehože? Do singing hole. Máte si, on to možná bude ti použít jako marker, kde žije. No počkej, ten strom padá na mě. Šup. Shit. Ten inventář tu není? To se ti proglišoval skrz texturu. Bytého by jsem tam nestal. To jsi řekl brzo. Mata si varoval z ho brzo. Příště ho nevaruje za bohu. Pičo, on mi to řekne, ty vole, a ani ne vteřinu na to mě to mrdne po hlavě, vole, no tak to mě poser, vole. To je fakt to je kreten to? Tohleto, ty vole. To říká člověk, ty vole, co tady leží časně, co vole luxuje podlahu neží. Který zjistil, že oheň pálí. Ono když je tady ziplina a na konci ty zipliny se máme klády.
Odkud dead mean? Jinak máte si možná tam hoď pár těch budek pro naše... Nic no, já nemám ani sekeru, vole. Kemo. Můžeš si vykraftit kamenou vždycky. Nebo seriologii. Odpoj se, připoj se, máš to, vole. No to budu v té skurvený spíčený jeskyni, ze který netrefím, vole. Ne, neuvidíš naše jména a tři prdele kladivek. Ba dokonce tisarských kladiv. Tam se říká Carpenter's Hammer? Aha. Tak ono máš i zednický kladívko, tesarský kladívko, zaměstnický kladívko. Ty vole. Počkej, zaměstnický kladivo. Myslíš takový velký kladivo, který prostě vyrazíš ty skurven dveře? Ne. Zaměstnický kladivo je to klasicky. Jsem myslel, že jsem myslel sledžovo kladivo. To je perlík. To je bourací kladivo. Máte si, v jistým případě můžeš říct, že je to i zámečnický. Do píči. Dobrý. Mě mrzlo. Myslím, že každý tři dny se ale jinak respawne, je to sekera. Každý log. Po každý, co já se odloguju a naloguju, tak se tam spawne. Já myslím, jako když hraješ konstantně na jedno sezení, tak myslím, že nějaký tři dny. Ty vole, děkuju hro, že tady máš tak dojebanou fyziku. Proč? Mě chtěl to strom spadnout na tu ziplinu. Takže víš, co jsem udělal? Ty vole, to bychom tady měli kompilaci nadávek. Postavil jsem se, vole, vedle toho stromu a začal jsem tlačit pravě tam, kam jsem chtěl, aby to šlo. No, to vyšlo. Pozveš mě, Matas? Indeed. Nemáš to tak, že je to friends only, takže friendi se prostě můžou připojit sami? Mhm. Ne, mě to jedno, já ho pozvu. No, bych to tady musel někde vidět, že jo? Shift tab a rozklikneš si mě a tam je přidat se do lobby nebo něco takového. Přidat se do hry. On k nám sem jenom vtrhnul, jako úplný chuligán. Jak to hovado. Já tady přehodím jednoho ušáka na... Ty vole, mě se líbí, jak tam čím dál tím víc lidí chodí tam dolů, ty vole. Já jsem zvědavý, koho jako dalšího trefí ten špalek přes... Já tady dělám jídlo. Já se stahuju dolů. Jdeš si pro žradlo? Tak a já vidím opět hovno. No i s tím elkem vidím úplný hovno. Tak se modlí, že brzo seženeme do strany baterky. Ti můžu sehnat pro něj. Nejde vyrobit třeba louč? Jde. Jde. No vidíš toho, ty si stěžuješ. Blízká se ti na lepší časy. Jo, piči. Nemáš klacky? Klacky tam už jsou, ne, ty velký jenom. Už chybí jenom velký pláně. Já tady poklacím. Tve, on do mě mlátí, aha, tak pojď ty mrtko. One me one, bitch. A ty čupko jedna, zasraná děvko, vole. Tak pojď ty mrtko. Najebu ti. A nebo ty najebeš mě, no dobře, vole, super.
A já vidím hovno, vole. Opět. Jo, on... Jo, oni jsou tu další. Dobrý, no, tak jo, tak já ležím. Štětka zasraná, vole. Neříkej mi, že nevidíš teďko. Nik. Pičo, světli, co? Otáhni tu babu aspoň k nám. To zřek brzo, když už jsem uvnitř. Uvnitř čeho však? Je to otevřený prostor. Chrápame. Si mi do rána provněníš, ty jsi spokojený. Pičo, ty vole. No, no, to si... Co je? Já jsem zvedal Satoši. Já jsem umrznul. Já musím nejdřív k ohništi. Bože. Poďte, to stíháme v pořádku. Kdo umrzl přes noc? A to jsem se tě snažil zahřát, vole. Vole, Mata, si tady způsobíš globální oteplování. Já vím. To globohomo tady nikoho fakt jako nenatchne. Rabbit fur, výborně. Satoši, ty nemáš sekeru? Mám sekeru. Tak makej, vole. Kterým jsme měreme to letadlo? Proč letadlo? Protože s touhle s tou postavou to nemám vylutěný tam, že jo? Tam nebude se... výbor. Tam jak, nebude nic. Jak jsem se respavnul, vole, tak jsem tam vyzbíral 30 šípů, ty vole. Ano, to je hezký, akorát, že zase na druhou stránku cípneš a pak ti nebude zase nadávat na to, že nemá skru. Tím se zasekám v koloběhu a... My ti spíš rozbijem hubu, než aby jsme ti pomohli. Ale já mám sekeru. Teď. Já ti nevěřím. Proč mi nevěříš? To máš to samý, já mám dvě sekery, můžu mít tři. Ty si vyrobíš sekerku z kamingu? Můžu. A proč to ještě jde? Ale my máme to, vole, Modernex, ne? Jo. Jo, to je Modernex, Rastex je... Tyhle víš, já ani nevím, kde je typu. Já mám více smutný. Já mám takový pocit, že ta Rastex má skurveně lepší damage než ta moderní. Má, to máš pravdu, ale... Já myslím na stromy primárně. Jo. Však tady opodal máš to, jestli chceš motorovou pilu. Co je zítra pátek? Mhm. Blázni mají zlatek. No jo. Já svátek nemám. A to jsem prej šílený. Je to magor. Tohle to si myslím, že by se mohlo hodit. Já jsem našel kanistry.
Ne, máš pilu na to, aby si měl ty kanistry do čeho, Máš benzín, udělej z toho molotov. A pryč, a pryč. Marku? Prosím tě, pojď mi pomoct vyklízet dřevo. K čemu jsou ty zvířecí hlavy? Asi k ničemu, co? Trofej. A proč to nejde dát do inventáře? Trofej. A držím to v hlavě? Jak chceš hlavu hrvat do bagu? Dobrý, tak to nechci, to zahodím. Já nevím, kterým směrem je to letadlo. Máš špatný orientační smysl. Respektive, jak daleko je to letadlo. Bože, najdi ten, najdi... najdi to. Kurva, no, jachtu a z jachty se dostan na letadlo. What the fuck? Chceš se naučit tu mapu nebo ne? To mi připomíná, že už tady mapu mám docela... Oh. Seru. Tak co, stamina se hodí, ne? To ti musí staminu? Regeneraci jo. Nebo? Staminu. Regeneraci. Rychle si tě naběhne. Se k tomu postav a uvidíš. No mám pocit, že stačí jít do slechu. No však jo. Ojojoj, tady je sráz. Je. Sráč, máte si peříčka. Cože? Je za mnou, jak on přišlo peří, tak... Vidím. Oh, jediná svůrka, kterou prostě z těch šítů nahradit kurva nemůžu. A kde se dá sebrat látka? Kufry. Bedny. Lidi. Večeře. Jejich ty vole. Lidři to nosej? Ne, ty sochy nebo taky. Jíčo, motorkař. To dám jinak, vole. To se beru z vrchu. Ty vole, kdybyste potom víš, na co mohl napojit, na ten vozík. Myslíš, že byste na to připíchl? Já tě rozumím. Zasranej ušák. Satoši. No. Satošoure, běž sem. Já nevím, jestli jsi všiml, kolik klad máme nazbírat. Satošoure, pohni.
To je jenom už dub, ty vole. A jak dlouho jsi nevěroval chatu? Nikdo nepíše. Já zkoumám, já zkoumám mapu. Seru na tebe jako všechny ty vztahy. Vztah? Co to je? Dá se to jíst? Jak to chutná? No já říkám, seru to stejně na tebe jako tvůj vztah. Prodloužené území, ne? Já mám jestěrku. Dones mi jí sem. Mám její maso. I kůži. To je mi ubyči, chci jenom kožu. Ta kůže je jako upřímně dražší, jak ta ještěrka. Ale je to maso. Je, hele, tamhle na straně jsou ty zlý, fuj. Tak se předkloň. Pochopíš, co je to středověk. Jak jsem na tom s peřem. Tak já jsem vychcený, já se tady proplížím, oni si mě ani nevšimnou. Oni jdou nahoru a já jdu podél řeky. Jo, aha, takhle, na druhé straně břehu jsou další. Je, tamhle fouká vítr, ty pičo. Máte si, musíš tak prdět? Nebo si u tebe tady dělám, protože vím, že tady ještě má padnout 170 klad. Tak dělám. No, máte si, on totiž jenom ví, jak chutnej tři klády najednou, ale víc prostě už nedá. What the fuck? Padá. Máte si tím směrem, bacha. Padá. Doslova na tebe. Trade? Trade request. Tak jste. Do prdele, já se netrefil. Nevadí, já zase jo, ty debile, ty čuráku. To jsou první tvý slova na to, když já se trefím těm okladama. Já se netrefil. Já se pojedu do našeho Matase vrchního jezírka pro rybičky. Já se tady zbavuju pařezu. Tak rybičko, poplav ke kraji, já ti dám jídlo. Proč vlastně strom nemůže schodit strom? Může. Nebo takhle, nevím, jestli strom, ale můžeš živit od povody na mě. Ty strom, a to si můžu. Minimálně dřívější verze mohly. Jo, můžu, protože já mám pocit, že to je ježiši.
Je na úzky, ale ne, naopak. To spíš jo. Jinak vytvoříš malou farmičku, ať tam jsem schopný dole nám zasejit borůvky. Sej konopí. A další. Tak počkej, tak já udělám rovnou custom foundation a začnu stavit barák. Kapirat. Sej konopí. Tak jo. Co? To vyšlo. No, povlává si... Jako... Nějakou pracovní sílu si povlává. To jsem minul. Ty parchante, ty po mně házíš klády? Maybe. Nestačí ti, že tady mám svoje? Hele, já přijde ti, že jich tady mám málo? Jo, máš. Tak si je pozbírej. Je, to se zhrodila blbě. To máš blbý. Budu to muset poslat tímhle směrem, pokud chci docílit toho, že nic nepoškodím. Ten jak máte zvíce je nejvtipnější, když se stane, když hitneš mutanta stromem. Už si pochopil, Vata, si, že? Nevím, o čem mluvíš. Sorry, že mi to trvá tak dlouho, akorát, že prostě najít ten svůj spot na to. Jinak doufám, že tě maminka naučila, že ne všechny bobulky se žerou, jo? Já žádný bobule sbírat nebudu. Jak sbírat? Žrát? Nebo žrát, to je jedno. To si máte z jeho veganském ranu myslel taky. To vidíš to, ty vole, to bys mi taky mohl už dodělat vlastně vegana. Hádám, že na normální obtížnost. Mhm.
A mě stačí, jaký byl se točil tahat přes ty poslední mise v Dynamitu. Co? Kdo? Proč? Ne, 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 ne. Vůbec to nebylo šílený. Mm-mm. Ani trošku. Kolikrát jsi chcípl jenom na těch volatajích? Hodněkrát. Ne, asi 10krát. Máte zbacha, jo? Tvým směrem bude padat strom. Jak chcípneš tolikrát na volatajích? Jednou bych pochopil. Dvakrát, OK. Byl tam jedna bullshit část, ale... Ty vole, jak dlouho ti to trvá, kurva, sato? Stamina do píči. Neboj, to třeba přijde volatajích taky. Běž se podívat tam za ty hradby, vole, já ji nemám furt plnou. No myslíš, že já jo? Běž si sbírat dřevo a nebuzeruj, ty vole. Jo, člověk se tady doslova dělá plány, vole, tak jo. Hele, Satoši, jak si hraješ na božka stavitele? Já? Ne. Člověk se mu co dělá, se snaží, aby měl symetrický ten, vole, a pak ještě, aby tam listu, tam mám stupičo. Tak si taky svoje věci, ty vole. Jo, vlastně já bych měl dát ty ryby někam. Jo, dej na drain track. Jinak, Satoši, máš u sebe teda... Mám u sebe... Mám u kůži sebe lizardí. Tu kůži, ano. A ničíš ty pařezy, Satoši? Ne, kacím stromy. Tak ničí ty pařezy, ne? Máte si ruky připravit plnohodnotné jídlo. Bude to samý pták. WTF? Proč se mi to je nasadilo na ruku? To je debil, on se to dal na ruku. Jak to sundám? Nesundáš. Co si dal na ruku? Hádej. Ježi pták toho, že mu přistal na ruku. Nevím, ne, ten co debil stane do toho zárdi kůži. Ty vole? Marku, pojď sem. Jaký pole udělat to, vole, jaký pole chceš bylinky a jaký chceš borůvky? Hele, vždycky řeknu, to je fakt ta věc, co chci nechat regulérně na tobě, ať ty se rozhodneš pozice. A chci vyndat ty šipy. Jako takhle si to nechám, ale mně jde o to, že co chceš jako boru. Já nechám asi tady to, jakož toto, ne, bylinky. Ok, takže tu do bylinky. Jo. Dobrý. Je tuhle bylinky. Co? Tuhle bylinky. Ne, tohle to je tohle bylinky a tohle to borůvky. Ty píšu, jak to jsem zase. Budeme chrápat, hoši. Nemůžeme, tak ještě budeme chvilku vzhůru. Ty vole, to je poprvé, co ve hře vidíš, že nemůžeš chrápat. A ne jako v Minecraftu. Tak. Co mi to vyrobí? Co když se mi to nebude líbit? Co to je? Co to je? Burning Weapon. Já se takhle dělám polívčičku. Houbovou? Houby jsem nenašel ještě žádný jako jedlý. Sedm.
Ty vole, ne. Pro ty seš svině. Pro ty seš svině. Tak tady budeme mít kladívko celou hru. Marku. No, co? Jsem Satoši mu udělal, vole, informační tabulku, že tady je naše místo. Víš proč? No. Část plotu se dostala ven jako po, do toho, do Singing Holy. Jakože levituit, nebo? Ne, právě že v textu, že... Bacha, zmrdí. Máte si? Chceš pozdravit naše sousedy nové? Nejším. Právě podbíhají. Podbíhají. Jakože běží níž než jsme my, běží tam na tý pláži. Ne, moc daleko od ty pláže nedošli. Svoje mám zaprdeli. Jdi dál ode mě, Satoši. Proč? Bojíš se mě? Ne, ten debil neví, jak funguje stealth. Kamera má rekul. Ty jsi vyněsl z toho stromu. Bolí, co? To věřím. Bacha, běží on další. Rozsekám tě na sračku. Neskoušej vstát. Moje zařvala, to není, že vstát. Je to asi mě s tou baterkou, já ji viděl. Tělo hoří. Budeme mít ještě kamarády hoší. Já si myslím, že budeme, ne, že mám. Na sobě kostěný armor se vyplací. To je to armor? Dá se to jíst? No, tak ty máš taky akorát, že jste ho. Nemám ještě. Hodlám nasazovat až jako více kompletní sadu. Říkáš strategie jako já a kostí? Jako hej, kdyby bylo hodně zle a vidím, že vyjdete do fakt nějakého velkého boje, tak tam nejsem. To instant jako budu mít těch 5 armorů na sobě. No, mě je jasný. A hned jako přejdu do taktiky cosplay křoví. Jasný, je to... No je spíš smutný to, jakáž kurva je ta taktika efektivní. Nemyslíte, že ta foundation je až moc velká? Ne, to pro tobě.
to jako z toho pařezu nic není, tak to seru, to mlátit nebudu. Pak zmizej. Je to k tomu, aby se ty pařezy despawnovaly. Máte to nějaký kontraproduktivní? Je? Ech, Borec chtěl vylíst na strom, tak jsem ho sestřelil z toho stromu. Aha. Bacha, běží druhá. Jo, on je tady ještě. Vedle tebe. Byl. Nevím, zdrhl. Není dobře. Stále mě to, že zdrhl ze třeba mými šípy. Tady je. Pojď. Já mám šípy a nevím, jak je vyndat z inventáře. To je stejně jako všechno ostatní. Ty vole, to jsi mi toho řekl do prdele, říkám ti, že nevím jak. Já ti to ale říkám i od začátku, vole. A když mi to nejde, ty vole, říkám to taky od začátku. Jako co? Ty vole, to je jako v denhle do ty aparku. Vzít do Tin Can, nebo jak se to jmenuje? Metal Tin Trail. Tray, hodit to do craftingu, hodit tu věc, kterou chceš dát dál do craftingu, vyndat to a máš to v ruce a můžeš to dát další. Kde jsou ty šípy, co na nich byly? Dva šípy jsem sebral, a já ti je pak hodím. To je jedno, já se pak dokraftím. Spíš peří mě jakoby sere na těch šípů, že je drahý pro mě. Jinak jako zbytek sraček mám dost. Jenom to peří. Máte si help, než mi tady s něčím vyrobit? Co skáníš? Klacky. No, a jakomu tam se nemám ani klacky, takže proto. U mě tady jsou klacky i problémy. Ty vole, nežer svého soudruha, před koukou ještě žilo ty prase. Co se to šije, jak se šije? Já jsem u ohně.
Já taky. Po válce tady. Ne, ty jsi někde tamhle dole v prdele. Je u ohně. Já jsem u ohně. Dal jsi si nějaký klacky do toho hodlonc? Ano, už jsem tam dal to, co jsem měl u sebe. Vezmeš si ten spíčený šíp, ať tam můžu dát další. Mám jenom tři kloty, no tak to jsem v piči. Máte si, kde byl ten moderní luk? Ty konce věský. Já jsem jako uvažil, jak moc velký bullshit by ho bylo teď konce hnat. Poměrně jednoduchý. Já myslel přepočtu na resursy našich výbušnin. Já říkám jednoduchý. Jo? Mm-hmm. Říká, že tam není jako žádný moc velký bullshit jako odpor, když jdeš pro něj. Je, ale ne, to není to nic, když je hardcore. Další buzny tady obíhají. Co člověk nenajde, když si chce jenom chvilku odpočinout od práce. Co řešíš v deníčku? Koukám. Svoji sanitu řeší. Ukažte mi staty. Hydratace 78, životy 71. Strange infected, ajejej. No já jenom koukám, kde mám ty staty. Zposlední. Stats. Sanity 100%, weight 205 liber, athleticism 22%, strength 17,7. Víc kalorií žeru, než vypaluju. Kolik má Strange? Infected find aloe to heal. 17,7. No, takže máš infekci, jinak by to bylo kolem 20. A zvyšuje se mi váha. Jo, nápodobně. Strength 22,1. To máš dobrý, vole, já mám 20,7. Taky ono je to tím, že já jsem chcípl. Musím to restartovat. Taky tím, jak moc já tady ty svý kurvičce jako dávám žrádla. Já mu dávám víc než trojnásobek, jakoby co denně spálení. Amigos, já tady nejsem. Máš další kolegy? Já. No, asi nechlívám nahoru. Jsi hledal srnku. Srnka na mě udělala ten její nejvíc klasický move, víš jaký? Digo. Yeah.
Tady byla srnka, ano, říkáš to správně, bylo tady. Na to se těším zítra, ty vole, až budeme hrát s Lukášem Call of the Wild. Mě bude jebat, že vy budete mít ty special scope a tam prostě s tím úplně pleb scopem. Dave bude mít taky pleb, já budu taky používat pleb. Hádám, že budu tahat s sebou 308. Ono, já beru u sebe 308. Beru u sebe tři typy šípů. Nevím, osobně jsem těm lukům tam nikdy nepřišel jako na chuť. Já mám tři typy šípů z jednoho prostého důvodu. Medvědi? Medvědi, vysoká zvěř. Srny, zajíci. No, ostatní hověď. Většinou medvědi je počítaný jako z vysoká zvěř podle té hry. Přiším. Jsou kategoricky jako vysoká zvěř medvědi? Myslím jako tím, co potřebuješ za průraz. Jo. Ale že to, že já mám, víš co, já mám kupovaný šípy, jak to říct, aby to bylo výraznější. Takže když, no prostě tracer. Ah. Zaleze do křoví a první věc, co vidím, blikající červený světlo, tady je něco špatný. A tak tohle je jedovatá mašrumka. A to je to samý s tím, vole. Jsem říkal s Lukášem, že nebudeme používat čtyřkolky. Páč, já nemám. Dave taky nemá. De facto jenom já a Lukáš máme nějaký DLCčka. No to si ale se uznej, je kurva dobrý shot v té hře sem. Jediný, co jsem říkal, že budeme používat čtyřkolky, když budeme něco potřebovat. Mám problémy u sebe živý. Ty jsi teda jako velká mizem. Ty kokoti na to hrati, bude pokačí strom a on se ti zabuguje do skály. Baví se člověku, kterému takhle zmizely tři srnky dneska už. A víš, jak to vím, že to byly různý srnky a ne jedna strana, co se bugovala ven a dovnitř? Mně se vždycky zabugovalo jen ten její karkos, to tělo, když jsem už jí zabil. Dopí... Ne, dosáhá proletí skrz něj kopion. Vysmátej. To ještě můžu nakombinovat. Na čím přemýšlíš, Saboši? Já nevím, něco vyrábím. Tak se podívej, co vyrábíš, ne? Nejci na to ozubený kolečko. A bude to mít zuby. Jasně, on lepí ty zuby na... Přidává damage na zbraň. Jopr. Skurvený pták. Repair to shelter. Ha.
placky. Marku, prosím tě, oprav ten vrchní kus tady toho. Tu máš mezeru. Já vím právě, o tu se jdu postarat, jestli to půjde. Zacálujeme nějakou záplatou. Aha. Já jsem urobil pochodňu. Může ten dement schovat ten zapalovač? Může. Proč mám takový pocit, že v této hře to není může ten dement? Můžu já dement schovat ten zapalovač? Můžu já dement. Jak se jmenuješ? Já král? Ne, já dement. Mě tu šel kurva cement. A do piči se tím promluvil, došel mu cement. Třebu klacky. Ty vole. Kukař promluvil. Co to vidí klády? Ne klády vole, klády nepotřebuju, teďka potřebuju klacky. Mě to nebaví nosit po jednom. Jo, jde udělat tohle. No, rád bych, no. Ale mám málo klacíků. Co tam řešíte? On řeší klacíky. Do piči! A prý toho má málo, takže... Oši, budete rádi, že jste... Já jsem rád, že nikdo neviděl, co se stalo. How big fuck up? Big. Víš, jak se kácej stromy a gravitace je přitahuje? Mhm. Já vidím akorát ten stín, vole, toho stromu, co jsem pokácel a nesu ty klády, vole, na ten plot. Vidím akorát, jak ten stín, vole, si to zamíří na mě. A ne, že já jsem si to uvědomil, vole, tak by byl ve mně. On byl v tobě. No. Ale tohle se mi nelíbí. Tohle se mi nelíbí. Co, jak se rozfoukal vítr, se ti nelíbí? Tohle ne, můžeme přežít. Tohle je šuter, co tady mám. Kolik ještě? Hodně. Tady žádná klackopárty prej na pokvete, jo. Žádný větvičky, vole, nejsou. To ty skurvený stromy nevopadávají, vole, že nejsou jako větve, vole. Nechci další kámen, nemám, vole, místo na kámen, do piče.
Marku, můžeš mi prosím pomoct teďka na chvíli? To opravdu nemůžu. Co děláš? Nějaký kreten na mě hodil strom, když jsem se mu vracel teda s nějakýma klacíkama. Jebu na něj příště. Já na tebe nehodil strom. Ne, vůbec. A ten strom, co mě zabil, byla iluze. Že? Promiň. Jebat mu nosit cokoliv. A tak já jsem tě ani neviděl, že tam jdeš. Strom padá pomalu. Takže on si tam třeba nachomejtl toto, ale to je jedno. Popravdě ne, já jsem tam vykacoval ty malý zasraný lesíky, ať mu nazbírám teda klacky a tak pej ne. Mě ten strom poslal na záda. Já tě skrz ten strom fakt neviděl, sorry. Nechci znovu repetit. Ne, jenom vidíme jména přes zdi. Dobře, já většinou u toho kácení čumím do země. To já taky, jo, pořád na tebe vidím. Kolej, teď po mně hazí kusy pařezu. Marku, co jsem ti udělal, že po mně hazíš kusy pařezu? Pojď ty zmetku. Já tě vidím. Tuhle hru zastraším. Vršek už je skoro hotový. Bude ta stěna, tady ta hradba mít nějaký dveře? Už je má v plánu. Tak pojď. Pojď ty zmetku. Matku, já ho musíš omluvit, to nejem. Doslova, já vidím ty dveře až odsaď. Hele, máte se, budu ti posílat strom se celá chtý cestě, jo? Cože? Posílám ti strom se za tvojí smyslou. The fuck? Jule, takhle se runej stromy. Ne, takhle se zachraňují to, když víš, že to padá na tvoji budovu, tak si to prostě ještě máš šanci nějak víc zvolnout. Jako ty holku? No, no. No, já vím hlavně, proč je dobrý se zbavovat těch pařezů. Potom přes ně nedělají ty skurvy, si ty parkourový skilly jejich. Indeed. A hlavně ti to pak nepřekáží, když jezdíš s vozejkem nebo něčím. Zároveň, že můžeme třeba ocenit jako ty, co tady prostě v zemi zase, když už ty starý. Mě zase tak nevadí. To by ve finále si mohl se zbavit tomu všeho. Satoši, co? Jak ti jde stavění? Nemám klacíky s... Hele, želva.
Tyhle, mezi tím, co ty by si měl, než nazbíráš ty klacíky, vole, tak já už to mám dávno postavený. Proč ta želva nejde zabít? Říká mu něco slovo krunýř? Parej od ty želvy dál, ona byla se z toho krunýře potom. Masíčko. Ty vole. Ty to děláš tak zdlouhavě. Já bohužel půjdu chrápat, protože já zítra ráno očekávám, že budu bohužel muset pracovat. Já zítra taky budu muset to ulejt. Já jdem taky zítra do práce. U mě to není práce, u mě je to prostě jako... Ne, prostě musím tam být. Jo, já hodím ten Call of the Wild stahovat. Indeed. Já ho dám ještě pokračovat dneska a možná ještě kuchu zahraju a pokuče, co všechno tam mám. Ono však kolik je. Ravs Malmít nejde dát na ten sušící ten? Ne, malý masa ne. Well, já myslím. Tak, dobrou. Přemýšlím nad tím, že taky zmizím. Ale nemůžu, protože já jsem ho zbotýčil. No tak se pojď najíst tady takhle, peču maso a ukončíme to pro dnešek. Ne, protože já chci ještě zkusit Call of the Wild, víš, doinstalovat. Třeba je jednu, dvě strany ulovit a jít krapat. Já jsem dostal nápad, počkej. Jaký? Jestli chceš dobře ukončit, tak já jsem dostal nápad. Co mě patří. Nechaj žít. Budu to na ní tak hodně. Ty si nežerám, ne? Napijeme si. Máme kde pít? Máme. Však tady máš jezero. Třeba říš vodu. Já jsem umřel na žízeň. Ty nemáš u sebe smrchovky něčeho? Já asi nemám v čem si tu vodu totiž jako uvařit. Nemáš třeba plechovky? Ne. Jak je to možné? Sodovky nemáš, jo? Ne. Kde bych to vzal? Jsme byli přece v tom.
to by jsem se šel spíš vykropit. Jo tak, no to zrušilo chrapání. Je poprvý za dobu, co to hraje, co se mi tohle stalo. Bacha záda. Tady se bo záda. Kde jsou ty zuby, co z něj vypadly? Ještě, to je mrtvý. Si ho pojistí ještě, no dobře. Ne, on byl živej. Aha. Pojď krápat, vole. Já jsem si z něj musel nutně vzít ještě ten zub. Já ho potřeboval. No, teď to můžeš ukončit, čum. Obejdeš. Šup. Tomu říkám výhled. Já vím, kde bydlet. No jo. Tak jo, čede. Já doufám, že se vám streameček líbil, samozřejmě i ze záznamu lidičky, který koukáte na YouTube, doufám, že se vám tohle z toho líbilo, na to, kolikrát jsem umřel. Fakt super! No, mějte se fanfárovo a zase příště společně s Matesem a s Marou na The Forest. Nás bude příště víc, třeba. By bylo fajn. Jsem akorát nestihl zajistit to, teďka třeba by přišel Yamanashi. No, no. Protože tohle jsme rozehráli s Yamanashim. Jo, takhle. Takže on má stejné věci, jako já mám s, s Markem. Jo, takže já jsem tady jedinej pozoru. No, okay. Jsme vykradli akorát jinou jeskyní. Jo, takhle. No, tak jo, no. Tak toto je pro dnešek, dámy a pánové, opravdu konec. Mějte se fanfárovo a zase příště čus. Bytou by jsem...